Jdeme hejtovat na YouTube. Takže youtube.com a jdeme si zahejtovat Biebera a One Direction. Takže jdeme na to. Nové video, no tak co by jsem to byl za člověka, kdo by mu nedal dislike. Takže jdeme na to. Dislike. A ještě mu tam dáme blbý komentář. You are gay. S vykřičníkem. Enter. Tak, snad to bude mít dobrý lajky, jo? Takže ten komentář můj. Protože je to pravda. A teda jdeme dál. Jenom tady. No. A ještě One Direction, na tady bych jsem zapomněl normálně. Takže jdeme na to. Zase taky vydali nový video. Okay, best song ever. Co to může být to za písničku trapnout? No, radši co ani nebudu pouštět, nebo mi z toho praskly reproduktory. Takže dáme tam dislike a komentář. They are gays. Enter. Takže, a jak to, že u nich mám odběr? To je divný. Segra, nevíš náhodou o něčem, že bych tam měl mít odběr u nich? Mám tady. Co? Tady. Ty vole, ta moje segra je fakt retardovaná. Pojď se kouknout jako... Já jsem nahatá. Ne, neukazuj to! Nechoď sem! Ježiš, to je ta moje segra z toho... Ty vole. Já jsem to přikryla. Jo, ona má takový pěkný kozy, to byste měli vidět. Jako ty jsi mi u nich dala jako odběr, děláš si srandu. To byl třeba táta, já to nebyl. Děláš si srandu? Ty vogis. Ne, tohle je jenom vtip, takže... Jdeme, mám... Takže jdeme vám říct názor na pořádný názor na toho Biebera a na ty One Direction. Zastřelit je. Takže ne, máme na ní názor takový, že všichni lidi, co proti něco mají, tak prostě závidí jejich slávu, jejich bohatství a všechno, protože jsou to prostě hejtři, který mají v hlavě takovýhle velký očko jako retard, kde mají mozkožlouta, který se trápí hlady, jo? Jo? A teda tak jsme to chtěli teda zveřejnit náš názor na tady ty naše krásky, na ty Biebery a na ty One Direction, protože jsou to jako fakt fréři. Ne, nejsou to fréři, ale prostě One Direction. Jo, jsou tam nějaký teplý, ale neřeším to. Údajně. Jedu dál, prostě jo, jedu hejty. Ne, nejdu hejty, prostě neposlouchám je, ale nějaká písnička se mi od nich líbí. S Bieberem to samý, nějaká se mi líbí písnička, nějaká ne. Jak to může být je, když chodí se... To by se líbí písnička od Biebera! Au, ty vole, zase ten vzduch z toho. Fakt. Nech toho! Přestaň. Takže, prostě, jo, chodil se Selena Gomez, no tak jak to může být teplo už, ty vole, mi řekni. Jaký retard to může mít prostě v hlavě tady to srovnáno, jak to může říct, ty vole. Pane bože, to je prostě logika lidstva. Nebo to je fakt blbost, prostě největší. Ale taky co mi vadí na Belieberech, že spamujou Facebook jenom kvůli nějakému teď údajně blbečkovi, protože prostě blbečkovi, aby vole dali like na stránku a takhle a takhle a takhle. Proč? Jsem gay! Tak... Jsem gay! Jsem teplej! Prostě mi nedá pokoj, kretén. Jdeš si poslouchat Biebera. Mám video? No, mám vydal nové video. Ne, nevím, jestli vydal nový video, ale mi to je jedno. Prostě nevšímejte si to, když ho nemáte rádi, tak dobrý, tak od něj odlažte odběr, jo, všechno. Nedávejte mu ani dislike, ani lajky a serte na něj, jo, prostě on bude rád, že když prostě si ho nevšímáte, ale nehejtujete ho. A bude rád, strašně. Ty nepadej na ty židly, ty vole. A jinak, je to tady druhý vlog, ani jsme vás nepotřebuje, takže... Ahoj. Pozdrav. Zdravec. Stranec.
Copyright. Tam někdo venku, no to je jedno. Jaké Takže to snad se vám auto? toto upřímné video líbilo. Aha, to je kluk. Bylo to teda ve stručnosti fakt rychlý, jo, má to asi 6 minut, asi to vidím, no, 6 minut. Takže snad se vám to líbilo, pokud ano, tak zanechte like, žádný dislike, protože nejsem Bieber ani žádný directioner, nebo jak se to týká, jo. Vám direction. Direktioner, já nejsem žádný direktioner, ani jedna direktioner, jo. Jsem jenom Bieber, jo. To je všechno. A teda zanechte like, pokud chcete nějaký koment, zadejte koment, tak zadejte koment, nebo přidejte koment, třeba dvojtečka a shift a d jako smajlík, jo. A bude. A nebo ještě odběr, jo, odběr. A nebo tě takhle. To nestřílím. Já to střelím do toho monitoru, dej mi kuličku, to se nic nestane. Dobrý, takhle. Takže čus! Počkej, klikni to, abys to zrušil to natáčení. Takže